Tak, zdar Honza, MetaLearning.cz, vítám tě u dalšího experimentu, u dalšího návyku, u další výzvy z portugalský skoro opuštěný vesnice. Kdyby tady teďka nezapěštěli ty brzdy toho auta, tak bych řekl, že tady nikdo není. Nádherný místo ze španělských hranic, jsem asi 10 km za španělskýma hranicema v Portugalsku, takže ze Salamanky, která byla minula, jsem teďka v Portugalsku a čeká nás výzva, na kterou budeš potřebovat minimálně papír a ideálně deník. Já často říkám deník, protože to je věc, který si vážíš, kterou jen tak nevyhodíš, nosíš ji sebou, vedeš si tam různé další techniky, které jsou zajímavé, které najdeš ve všech kurzech MetaLearning.cz, tam prostě začínáme každý kurz tím, založ si deník, založ si kvalitní deník, ať se ti netrhá. Takže já používám často Moleskiny, prodáváme je i na webu, prostě Moleskin, sice to stojí prostě víc peněz, ale ten se právě neroztrhá, můžeš ho používat třeba 2-3 roky a je to super. A tvoje výzva je v tom deníku na jedné A4 si začít psát a evidovat aktivity, z kterých tě mrazí v zádech. A já říkám mrazí v zádech jenom obrazně, protože to není žádná jako horská dráha a tak podobně, ale prostě aktivity, které ti dobíjejí baterku. Kde ty seš na prvním místě, kdy ty cítíš, že žiješ, že si to užíváš, že to je prostě to ono, co jsi objevil. Že ti to nenadiktovala společnost, že ti někdo neřekl, že to máš dělat, protože to dělají všichni a je to cool, anebo že to máš vlastnit a je to cool, že to máš studovat a je to cool a tak podobně. Ale maličkosti, které objevíš na své cestě životem, kde tvoje baterka prostě stoupá na procentech, asi jako když nabíjíš mobilní telefon ze zásuvky. To je tvoje náplň dnešní výzvy. Tahle výzva je velmi důležitá v mnoha ohledech. Jeden ohled je z kurzu produktivita rychloučení mnoha lidem, kteří 8-10 hodin denně 10 let makají, a potom v ty vidině nějakého pasivního příjmu důchodu a tak podobně vznikne černá díra v kalendáři. Prostě nevědí vlastně, co dělat. Nevědí, co dělat a s kým to sdílet. Nemají přátelé, nemají ty aktivity, které by byly jejich. A potom dělají to, že se vracejí zpátky do ty práce, protože to je to jediné, co umějí. Takže tenhle seznam tohle řeší. Další věc, kterou to řeší, je, že díky tomuhle seznamu regeneruješ, díky tomuhle seznamu dobíjíš svoje baterky a pak můžeš zase občas vykročit mimo tu komfortní zónu a třeba o 10-20% překonat nějakou svoji hranici a vyrobit něco těžšího, protože víš, že potom můžeš jít zase do toho relaxu a vybrat si nějakou z těchto aktivit. Stejně tak víš, že když není hej, tak se můžeš dostat zpátky do hry tím, že si něco z tohohle seznamu vybereš a nějakou tu aktivitu zařadíš do svého programu. To je velmi důležitá věc. Potom, v produktivitě rychloučení v kurzu si dělám trošku srandu, že tam hledáš to kliše, tu práci, kterou bys dělal i zadarmo, jako dělám svoji práci já. A mnoho mých klientů na konzultacích se snaží tu práci vymyslet. Prostě ji vymyslet doma, nějak logicky ji tam jako vyrobit a pak to začít dělat, aby to bylo to ono, to kliše, ta práce, kterou bych dělal zadarmo. Ne. Ve valné většině případů, když budeš řešit věci přímo, tak to bude dost náročný, ale ideální je řešit věci nepřímo. A tenhle seznam postupně vlastně vytvoří určitý aktivity, který bys dělal i zadarmo a který řeší nějaký problém. A když se někde řeší nějaký problém, tak to znamená, že tam je práce. Kde je práce, můžeš podnikat, můžeš řešit ideálně svůj problém, který v životě máš, abys byl spokojenější a někdo z těch pár miliard lidí okolo ten problém bude mít nejspíš taky. A můžeš mu pomoct a budeš podnikat. A ten seznam, který vlastně si eviduješ, který ti dobíjí baterku, bude krásný podklad, krásná indicie k tomu, aby tahle práce mohla vzniknout. Takže když já řeknu nějaký body z toho seznamu, houpat se na dětském hřišti na houpačce. Super, mrazí mě z toho v zádech, dobí mě to baterku. Grilovat, jít si ulovit rybu harpunou, dát si teplou sprchu, pustit si oblíbenou písničku ze střední, programovat jednu hodinu, ne moc dlouho, abych se u toho nezrakvil, dát si meditaci, naučit se něco nového, pustit si nějaký kurz třeba na 20 minut, udělat si ráno kafe v Aeropressu s takovýmhle výhledem, ležet jen tak na pláži a poslouchat vlny. Maličkosti, žádný velký věci, samozřejmě bych tam mohl říct, tamhle Mercedesu je 250 po dálnici, ale věř mě, udělal jsem to asi dvakrát a rozhodně to není něco, co by tvořilo tu udržitelnou spokojenost. Jako je to fajn, na chvíli můžeš to někde pučit. V tom seznamu to může být samozřejmě taky, jako nějaká aktivita, s který tě mrazí v zádech, to se nevylučuje.
ale všímej si tady těch drobností, na které často zapomínáme, protože tam máme právě tyhle vidiny. No, založím firmu, budu mít, já nevím, peníze a káru a pasivní příjmy a všechny tyhle lákadla, které jsou všude po internetu. Tenhle seznam je mnohem víc osobní a autentický, hlavně pro tebe. Nezakládá se na hodnotovém žebříčku společnosti tvých rodičů a dalších lidí, tvých přátel možná okolo. Tohle seš ty, na tom seznamu jsou tvý věci, které si můžeš vybrat. Když není hej, když nebudeš chodit 10 hodin denně do práce a tak podobně. Takže tohle je výzva, tohle je experiment, tohle je návyk, který ti změní život. Drž se a za pár dnů znova na viděnou. Čus. Kozy už odešly, tady vedle auta je asi 10 koz, který tam se mnou budou nejspíš spát.